pánové, já se zdravím od dalšího mýho vlogu a já jsem tady s Čím a Ero. Ne, kecám. Takže dneska jsme si připravili vodu. Ne, až nakonec. Vodu. Ukáž. Voda. Ale máme všichni vodu. Potom jsme si připravili lžičky. Tady. Lžičky, takže máme 3. Potom jsme si připravili další mobil. A to už ne, to už kecám. Takže připravili jsme si to čekali z kamery. A připravili jsme si tramtadada a je to skořice. Ano, je to skořice. Náš slavný kamarád, to tam vidíte i ty takový ty, tady je jeden smajlík, tak, tady je druhý smajlík, tady je druhý smajlík a tady je třetí smajlík. Tak. To bude taky 3, tak tam taky budou 3 smajlíky. Taky ty kyselé. A tam to je tak. Takže, co braní. Jo, ale musíme to tam vydržet co nejdýl, jo? Nesmíme to hned zapít. Takže nejdřív se napijte ještě. Zase se většinou. Zrát nějakou postavu. Počkej. Koukni se na to. Jo, tady ještě máte. Počkej, tak já to nejdřív naleju. To je strašný. Nebo ne, naleju na světlu. Oh my god. A počkej, tak tam malinko uděláme efekt. Je tak prostě tak takhle. Jo. To je efekt. Takový rovno. No. Tak a teď každému takhle stejně nasypu. Stejně. Dejte do mě. A ne takhle daleko. Ale moc, ale. To bylo nejvíc. Ne. Stačí. Jo, Mačku, mám i víc. Já jsem alergický. No jasně, najednou, Vidíte? Dámy a pánové. Jestli to máš na klávesnici, tak vysypeš na klávesnici. To je šíp. To je šíp. Dobrý. Tak máme tak s Erikem stejně, či má asi nevím. A musíme to tam vydržet pravidlo, že tam, kdo to vydrží nejdýl vyhrál, jo? Takže dám 3, jdi malinko do té kamery, Eriku. Malinko. 3, 2, 1. To bylo jako zlamálo, kvím. Tak. Takže, pojď. Takže já se s vámi učím pro tento díl. Asi víte, kdo vydal. Ano, přesně tak. Jsem to já! Všichni si teď mějou pusu. Radím vám, aby se to neskoušeli doma a čau! Vypnout.